28. března se návštěvníci Galerie Žlutý kopec potěšili vystoupením zpěváků nového brněnského operetního studia. Dneska jsme vám přednesli, nebo tady pacientům a jako jejím blízkým, z operního a z operetního a muzikálového světa, takže jsme přiblížili mozartovské árie, smetanovské, Antonína Dvořáka a z operet jsme se dostali přes Franz Lehára k Oskaru Nedbalovi. Snažili jsme se vybrat kousky, které budou i pro obecenstvo jako vděčné a no, které budou i znát. Nejenom právě ty operetní, protože ty oni znají velice dobře, ale i ty operní, takže velice známé árie, třeba árie Despini z opery Così fan tutte, což je krásná Mozartová árie, velice vděčná, myslím si, že i vtipná. To říkáš, protože to zpívala ona, ano, tak samozřejmě ano, Despina, ano, ale ano. Já zpíval Tamína z Kouzelné flétny. Ano, ano, ano. Ta je taky velice krásná opera, ano, pohádka. No, ale mohli jste vidět, že teda doplňuji tu kontinuitu. Ono to sice nebylo jeviště ani pódium, jenom takové pomyslné, že mezi námi a mezi publikem. Já jsem tam hovořila o té radosti a úsměvu na tváři a skutečně jsme toho dosáhli. Já teda studuji zpěv už vlastně od dětství, ale svým způsobem jenom tak jako soukromně. Nikdy jsem ho nestudovala jako oficiálně. Teďka studuji vlastně v magisterském ročníku na pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, takže vyloženě jako ze mě bude paní učitelka. Ale samozřejmě tomuto bych se taky chtěla velmi věnovat a tady mi dávají taky tu možnost. Takže samozřejmě účinkuji i v jiných tělesech, ale rozhodně nové operní studio spadá do těch, které mám nejradši. My vlastně s kolegyní partneříme na jevišti a mimo teda ty operety tvoříme i teďka, poslední dobou jsme se vrhli do operních vlastně duetů a árií a rozšiřujeme operetní věci o operní. Protože pan kolega teď taky studuje. A já studuji na Ostravské univerzitě, fakulta umění a druhým rokem operní zpěv. Bylo nejkrásnější, kdyby prostě ta opereta tady ožila v tom smyslu, že na ní nebudou chodit pouze diváci 60+, řekněme se to na rovinu, ale že na to vezmou své děti a že postupně bude růst nová generace, která bude k tomu tak nějak ne vzhlížet, ale bude se k tomu učit vlastně jako poslouchat tu operetu, mít rád a jít do toho divadla s tím, že prostě dneska půjdeme na operetu a nebude to nic divného, nebude to jenom prostě, že jenom na muzikál, na muzikál, na muzikál. Ne, opereta je velice živá. My to právě tvoříme bez sentimentu, aby jsme přiblížili i mladému diváku, že vlastně ta opereta není nudná, není sentimentální, ale je to i něco, na co se dá dívat, například na nás dva krásné mladé lidi. Ano, to je právě to, že mladé lidi se dívají na mladé lidi. A to je ono, jo, protože víte, mladé lidi, muzikály a tak dále, ale když mladý, jako je Markétka a jako je Josef, nastuduje tak ohromně party operetní, a to byste je měli vidět na jevišti. Takže si říkám, ty mladí lidé si mají z toho vzít ten příklad a tu operetu milovat. Jenom z holky květů na všestrany vyzváněm budou hrany a ptá žal mi pět na obloze místu drahých svět. Bude zářit hvězd na tisíc a já klidně usnu v šreboli, kde mě srdce nezabolí už nikdy. A přes tu podivu někdy stá se mi, že jsem nejšťastnější z lidí na zemi.
Koncertě zazněly árie z děl Wolfganga Amadea Mozarta, Antonína Dvořáka, Bedřicha Smetany i Rudolfa Piskáčka.